Ahoj, já jsem Petr a udělal jsem si dvoudenní výlet do Karlových Varů a okolí. A abych toho mohl navštívit co nejvíc a v ideálním případě utratit co nejméně peněz, pořídil jsem si turistickou kartu Karlovy Vary Region Card. A dneska si uděláme výlet po celém kraji. Turistickou kartu jsem si pořídil už včera online na stránce karlovyvarycard.cz. Stála mě 450 Kč, platí mi na 2 kalendářní dny, tudíž až do dnešní půlnoci. Staženou ji mám v mobilu, takže pořád po ruce, ale kdybyste ji chtěli mít v ruce fyzicky, dostanete ji téměř v každém infocentru. Den jsem začal kávou ještě tady ve Varech, ale nejen takhle jde, jakou kávou, je to káva z vřídelní vody. Děkuju. Prosím. Dělají ji pouze tady, naproti tržní kolonádě a nikde jinde. S kartou je na ní sleva 20% a chutná fakt dobře. Volný vstup mám s kartou na více než 50 různých atraktivních míst v celém regionu. Úplně zadarmo. Na další místa mám potom procentuální slevu ze vstupného. A já jsem si hned na začátek vybral takové docela hezké rodinné místo, kde bych, pokud vím, neměl platit vůbec nic. Statek Bernard. Tady se můžete naučit spoustu zajímavých věcí o tradičních řemeslech, pokochat se báječnou atmosférou a hlavně si parádně odpočinout. Děti určitě ocení zookoutek a krmení zvířátek. No jo, tobě to jede. No jo. Stejně tak i výstavu řemesel, která zároveň funguje jako fotomuzeum. Ušetřil jsem 100. To, že tady kartu přijímají, jsem poznal podle téhle samolepky. Pak už stačilo u pokladny jenom načíst kartu a bylo to. Ale já už teďka spěchám zase dál na úplně jiný místo s jinou atmosférou. Důl Jeroným. Unikátní svědek místní hornické kultury a dovednosti našich předchůdců. Je to cínový důl, nachází se kousek od zaniklé obce Čistá, kousek od Sokolova. Dobrý den. Dobrý den. Já bych moc rád šel se podívat do vašeho dolu. Výborně. A mám tady Karlovy Vary Region Card. Takže potřebuji nahlásit číslo. Ano, 77, ano. 24, 00, 11, 56. Tak, výborně, počkejte, já vám vyjedu vstupenku. Teď to máte zadarmo úplně. Zadarmo? No tak to je díky super. Tomu, tak. A teď už můžu jít. Přebírá vás kolegyně a dostanete přilbu a světlo. Super, děkuju. Nemáte zač, naschle. Dobrý den. Dobrý den, Helma. Aha, dobře, děkuju. Na kolečko a lampu si dáte jenom kolem krku. Děkuju, to je přímo moje velikost. Musím přiznat, že tady je docela dost zima. Tady dokonce i někdo přebývá. Je to tady fakt zajímavý a ještě jsem ušetřil 150 Kč. Náš výlet teď pokračuje dál na dálnici D6 a potom na Cheb. Svoji trasu jsem si dopředu pečlivě naplánoval díky webu karlovyvarycard.cz. Tam je celý seznam návštěvních míst. Na tom webu si můžete i najít aktivity podle kategorií, ať už chcete navštívit nějaké památky nebo sport, kulturní akce, gastro a tak dále a tak dále. A dokonce na tom webu i rovnou uvidíte, jestli to máte s kartou úplně zdarma, anebo jakou máte procentuální slevu. A můžete si dokonce i vybrat, jestli chcete navštívit Karlovarsko, Chebsko anebo Sokolovsko. Jsme na náměstí Jiřího z Poděbrad v Chebu. Tady jsou hrací hodiny, galerie, za mnou je špalíček a tady je turistické infocentrum. A něco si vyzkoušíme. Dobrý den, máte prosím vás Karlovy Vary Region Card? Nepřinesli jsme se v čase, ale přesunuli jsme se akorát do Retro muzea v Chebu. To je bomba. Je jenom na vás, kolik míst navštívíte. Můžete to udělat stejně jako já, udělat si 2 pořádně nadupaný dny, anebo si to rozložit třeba do více dní. Akorát pozor, ta místa, která už jste navštívili a byly zdarma, tak po druhé navštívit nemůžete. Takže já do Becherovky už nemůžu. No, stejně dneska řídím. Akorát tohle auto ne. Škoda.
Naopak tam, kde můžete z Region Card čerpat pouze procentuální slevu, tak tam se můžete vrátit víckrát. A já jsem došel na Chebský hrad. Nádhera. Ale to ještě není všechno a obzvlášť rodiny s dětmi. Teď dávejte dobrý pozor. Jsme totiž v akvaforu ve Františkových lázních kousíček za Chebem a fakt to tady stojí za to. Návštěva na 2 hodiny obvykle stojí pro jednoho 320 korun. A já jenom načetl Vary Region Card. Tobogán, skluzavky, barevná jeskyně, spousta atrakcí, plavecký bazén. Tak jedem! Dnešní den zakončím pivovaru Kinčperk. A jestli pak víte, jaký pivo se tu vaří. Správně, je to zajíc. A já se s kartou Region Card můžu jít podívat, jak se zajíc vaří. A zadarmo. Když to shrnu, tak za to svoje 2denní výletování bych utratil spoustu peněz. Ale já kromě těch kafí, na kterých jsem měl ještě ke všemu slevu, jsem vlastně neutratil vůbec nic. Jenom tu první investici 450 korun do Region Karty. A to je super, byl to parádní víkend. Já jsem ušetřil spoustu peněz a to jsem jen jeden. Možná kdyby nás jelo víc nebo třeba nějaká rodina s dětmi, tak tím by se to vyplatilo mnohonásobně. A to nemyslím jenom výletníkům, ale i lidem, kteří tady v kraji žijí, aby si udělali prostě hezký výlet. No je to super, protože když člověk tu kartu už má ji zaplacenou, tak je to i taková motivace, aby prostě neseděl doma, vyrazil ven a objevoval krásy tady toho regionu. A zdraví. Doufám, že jsem vám pomohl s plánováním vašich výletů po tomhle krásném kraji. Já jsem tu zažil spoustu neskutečných zážitků a těším se, že ještě mnoho dalších zažiju. A s kartou Region Card jsem ušetřil spoustu peněz na další výlety, takže se to doslova vyplatí. Mějte se krásně a nashledanou v Karlovarském kraji.